Hezký pondělní večer. Vítejte u prvního losování nové loterie Sazka Mobil Šance. Jediné hry, ve které můžete vsadit koncové pětičíslí svého mobilního telefonu a díky tomu vyhrát až 250 tisíc korun. A protože je to losování premiérové, tak by mělo být i v něčem výjimečné. A kdo jiný by měl být poslem Sazka Mobil Šance, než muž, který stál u zrodu nové Sazky. Úspěšný sportovec, kterému se podařilo soupeřům v NHL uštědřit 700 gólů. Jaromír Jágr, který nemůže být pochopitelně s námi teď ve studiu, protože se chystá na své další góly. Nicméně pojďme se do kabin New Jersey Devils teď společně podívat. Jaromíre, dobrý večer. Ahoj. Jsem rád, že můžu odstartovat novou loterii Sazka Mobil Šance. Asi víte, že moje šťastné číslo je 68. Tak doufám, že dneska padne i to vaše. Držím palce. Losování odstartované je pondělí 3. března a mě nezbývá, než dodat, že ani dnes tady nechybí odborný dohled státního dozoru a notáře. V prvním tahu Sazka Mobil Šance byla tažena tato čísla. 804 71. Ještě ale nekončíme, protože na řadě je teď druhý tah. A vylosována jsou tato čísla. 259-12. Skvělý. Blahopřeji výhercům. A příště to můžete zkusit znova. A ještě jednou dvě vylosovaná pětičíslí spolu s přehledem výher. A nezapomeňte, že znovu to můžete zkusit hned 1. dubnové pondělí. To totiž opět losujeme Sazka Mobil Šanci. Tak si dobejte kredit vašeho Sazka Mobilu, včas si vsaďte na našich terminálech u jediného operátora, který mění vaše mobilní čísla ve šťastná. Hezký večer.